Neboj. On jak se mu napsal ten jump na mostě jinde a spadl na ty šutry. Tady a pusto. Skočil jinde, vole. Jeďte spolu, jako vláček. Za ruce. Zapíchneš. Jako červený a modrej. Digmon, já jsem jel a oni se začali hejbat a Míra úplně. No. A úplně Jsem dval já, vole. Už jde na to. Míra. Ty vole, Váňa! Dělej to dáš! Už tam strkáš. Jak jel? Daj v pozadku. A čum na Míru, To si tam strkal nohy, to bylo Míru. no. Paragář. Němec. On ještě kontroluje brzdy. Nohy dej nahoru. Vejde nahoru, ne, nohy. Postříkali ho. Váňa, musí se jí držet, vole, a nemít nohy venku. Takže jsem chytrý, jo. Ty tam běž ty? Ty tam nemáš provázek. Tady to je padák. Padnu. Tak se jí drž takhle. Ty pič, to je Na těch vejška. sáňkách to bude zabíhat. Ty vole. Macha, Jirko. Odpadili ho. Takže jako testou na sáňkách, jo. No. Ty vole, na sáňkách to je održku, Jiří. Pojď mezi nohama. Ten kopec, jak tam Míra vyjíždí, tak to bude dobrý. Ty on má natržený kaďák, hej. Jdem! Já si do toho dát hrčícího do baťou, když vidím, jak to lídá. Ty píčo! To asi ne. Na sáňkách asi ne, no, Jiří. To půjde, to bude lepší. Co ti zlomněj, vole.